Dneska se pokusíme proměnit nubovskou hroznou špatnou loď na tu nejlepší božskou loď pomocí jednoho portálu, který se tady v GTAčku objeví, takže si myslím, že to bude dost zajímavý a pojďme se na to společně podívat. Ježiši Kriste, co se to děje, proč padám, ne, proč padám dolů tady, ale ne, au, ty kráso, tak to bylo docela tvrdý přistání, každopádně, Frankle, ty neumíš plavat nebo co, ty vůbec neumíš jako plavat, jo, děláš si ze mě srandu, podívejte se, my se tady normálně topíme, jo. Haló, pomůže nám tady někdo? Dámy a pánové, musíte zachránit celou situaci. Dejte sem váš magický like pro to, abyste spawnuli nějakou loď. Diváci už ti jdou pomoct, takže hoďte sem like a jdeme na to za 3, 2, 1. Výborná práce, dámy a pánové. Ale máme tady úplně takovou, dejme tomu, základní loď. Je to upřímně nic moc, jo. Maximálně si můžete ulovit nějaký ty ryby. No ale tamhle vzadu vidíte, že je nějaký ten portál a my bychom měli mít tu schopnost, že pokud jim proskočíme, tak se nám vždycky upgradeuje loď, jo. Jsem zvědavý, jestli tohle to bude fungovat. Skvěle, když vystoupíme. Zkusíme vystoupit. Ne. Kámo, proč zase neumíš plavat, jo? Nic proti, ale tohle je fakt tragédie. Tak jo, jdeme na to, dámy a pánové, a proskočíme. Haló? Tak, pojď proskočit. Vypočítáme to a wow, OK, podívejte se na to, dámy a pánové. Nevím, proč takhle teda lítáme do vzduchu. Možná jsme to s tím skokem trošičku přehnali. Máme další loď, takový menší upgrade bych řekl. Proč to sakra nejezdí? Halo, raft, proč je to tak špatný s ním? No tak, jo, takhle, já se nemůžu pohybovat jedním směrem a jde to pouze takhle dozadu. No ale dáme pár mé, tohle to je hrozný, jo, to je velká tragédie. Ani nevíte, jak dlouho mi trvalo, než jsem ten raft dokázal nasměrovat, ale teď už pojďme, jo. Pojď, kámo, dělej, skoč s ním, jo. Musíme se proměnit do další fáze, oh yes, dáma, no tak to si ze mě děláš srandu. Co je sakra tohle? Jako, chápu, tohle to by se hodilo k nějakému fitnessákovi, jo, protože podívejte, máme právě teď banán, ano, vidíte správně, má docela dobrou rychlost a mě tak napadá, počkejte, co kdybychom s tím zkusili, já postavím tamhle rampy, naproti sobě uvidíme, jestli tady dáš divoký banán, dokáže, ježiš, to znělo divně, jo, divoký banán, to znělo fakt divně, fokus! Soustředěnost na prvním místě a teď jdeme na to. Hele, musí se to povíst, jo? Jestli se to nepovede, tak já nevím, tak zanevřu na banány a yes, jakoby najeli jsme na rampu, ale dobře. Hele, to má ještě od božského vozidla hodně daleko, takže pojďme zpátky k našemu portálu a já doufám, že jako další vozidlo už dostaneme něco trošičku krapet lepšího, jo? Pojď, jdeme na to, znova, jo? Znova, oh, počkej, co se to tady? Ten portál nás neměl teleportovat, ne? Ale tamhle vidím nějakou obrovskou loď, kterou bychom se mohli dostat pryč, protože náš banán jaksi už bude teď KO. Jak skákat, dejme tomu dolů, tak tady, hele, super, bacha, vůbec nic nevidím a dobrý, super, dostali jsme se až dolů a nechcete mi říct, že tohle je moje další loď, že ne? Ty kráso, podívejte se na to, jak to vypadá. Hele, Borečku, slyšel jsem, že pomlouváš náš portál, který ti dává nový lodě. Moc mě neštvi, jinak si tě zavolám příště a to už nebude vůbec hezký. Jasně, dobře, já budu spokojený, akorát já už se ho bojím zeptat, jak se tam jako dá nalíst, jo? 3, 2, 1, hop! Jo, tak to úplně nevyšlo, no, podle... Ta loď je větší, než jsem si myslel, podívejte, dokonce tady máme, tady dělali ty otroci vždycky, ne? Příjemnou cestu vám přeje kapitán Atlet, potřebujeme se dopravit zpátky na pevninu k portálu, protože teď to bude spanilá jízda, jo, takže připoutejte se všichni a... děláš si ze mě srandu, že ta loď jede 300. Jak takováhle historická loď sakra může jet 360, chápete to? Dobře, potřebuju jaksi změnit kurz, jo. Výborně, tudy by to mělo být přímo na pevninu a tamhle už vidíme Los Santos, ale počkej, jak to zastavím tu loď? Cože? Ty kraso, ono to vůbec nebrzdí, dáme pánové. OK, možná tady nastane srážka, jo. Právě se někoho zabili. To ne, to není dobrý. Co, jste tam dole všichni v pořádku? Já doufám, OK, teď asi nejsou. Proč jdeš na pevninu? Ježi, co? Nevím, jak teda trefíme tenhle ten portál, ale musíme to zkusit, takže pojďme na to, dáme pánové, a jdeme na to, boom. No, dáme pánové, tohleto vozidlo je výborný, některý z vás můžou znát z GTA San Andreas, a je to vozidlo, který, pozor, dokáže pomocí tady té turbíny jezdit normálně i třeba po pláži, a otázka je, pokud má takovouhle turbínu vzadu, jo, dokáže třeba lítat takovýhle vozidlo, ha? Máme tady příležitost na jeden menší experiment. Já se nejdřív zkusím dostat na silnici. Tak,
zdravíčko. Fakt jako tady to vozidlo je lepší, dokonce bych řekl na souši než ve vodě. Jo. Tady naproti jsem si postavil jednu takovou menší rampu a uvidíme, jestli to bude fungovat. Ukáž. Ne, ono to fakt funguje, podívejte, my normálně letíme. No to si ze mě... to si ze mě děláš srandu, takže nejenom, že máme výbornou loď, ale dostaneme se tady do toho kanálu. Yes, krásně, dámy a pánové, dostali jsme se i přímo tady do vody. Počkej, já se podívám, jak daleko je od nás, jo, jo, zkusíme to, jo. Zkusíme to hecnout tak, že tady postavím rampu a skočíme rovnou do vody. Nevím. Rampa je postavená, já se zkusím maximálně rozjet a uvidíme. Kámo, ale ono to docela jako letí, jo, ono se to nezdá, ale... Ne. Tak to jsem úplně netrefil, jo. Tak to nebylo výborný. Let's go, pojď, rozjedeme to na pořádný pecky. Tak, ne, dobře, to se nepovedlo. Teď jedeme de facto skoro rovně a jestli se to teď nepovede, tak už jindy, ne, a jo, tak ten rozjezd asi nebude úplně dostatečný, ale počkej. No tak to se nepovedlo. Abyste neříkali, že jsem to vzdal, tak zkusíme tady takovou jakoby menší rampu, jo. Není to zdaleka tak velká, nebo taková velká vzdálenost, ale jo, to úplně... Tohle nebylo špatný, to už bych řekl, že možná bylo nejlepší vozidlo, který jsme tady zatím měli. Ale my potřebujeme tu božskou loď, jo. A to ještě zdaleka není určitě ono, teda doufám, že to není ono. Zkusíme takhle zlehka a kámo, ale tak ovšem. Máme tady normálně nějakou special loď, která vypadá jak Batmobil akorát na vodě. A ukažte vevnitř, ty krásu ty systémy, ne? Wow. Zamáčkneme háčko a... Cože? No, tak to se asi... Dáme, pánové, my letíme, jo? My s tou lodí normálně letíme, podívejte se. Ježíš, co to dělá? Jakože ono je nějaká hrozně se mi zdá rychlá, ale jako až tak divně rychlá, jo? Že nemůžeme třeba moc zatáčet, ale podívejte se. To si ze mě 400 za hodinu. Jakože dá se ovládat, ale musíte na ní šlapat fakt s tím háčkem jenom zlehka, protože jinak se vám takhle převrátí. Batman loď právě teď tady na vodě a jdem proskočit portálem za 3, 2, 1, 3. Wow, jste si jistý, že jsme tady s tím tady správně, jo? Podívej, co to je za obrovskou loď? Konečně jsem ji dokázal ukočírovat a podívejte se, jak ta loď je obrovská, dáma pánové, oproti tady té jachtě, co je tamhle vzadu. Chcete mi říct, že když teď vystoupím z té lodi, tak Ježíš, my ji celou můžeme projít, jo? Tak to je geniální. Je to nějaká brazilská loď podle těch vlajek a postavil jsem si ji na břeh, ale ne, moment, ne, nevodjíždí pryč. Tak, teď už můžeš vodit, jo? Ona odjíždí, podívejte. Tak co, poplujeme někam nebo jak? No tak, ona je, tak to je fail hrozný, jo? Ta loď je prostě tak těžká, že my když s ní plujeme dál, tak podívejte, ona prostě ten předek se potápí. No, najdeme tam, ještě to dopadne velmi špatně, jo, bum, wow, ok, a teď to vypadá, že už máme to nejlepší z nejlepšího a no, tak to ne, my máme dokonce i zbraně na něm, podívejte, nějaký lasery, nevím ještě, jak to funguje, počkej, zkusíme tady zastavit, bum, nazdar, tak zkusím někoho vybombit, dámy a pánové, tak tohleto je hrozně OP, jo, sice nestřílíme úplně tam, kam potřebujeme, každopádně, počkej, až něco trefíme, jo, až něco trefíme, vám říkám, tak to bude peklo. Když tady potřebujeme ujet policajtům, tak tady máme tenhle ten turbo režim. Na to, jak je to malý, jo, tak to jede prostě takovouhle raketu a sledujte, jak můžeme skákat, kam jenom budeme chtít a do toho si tady můžeme střílet klidně naše lasery a nedělá nám to vůbec žádný problém. Závidíte, co, že mám takovýhle božský vozidlo. Ne každý může mít prostě to nejlepší. Tak pojď, trefíme. Ne, netrefíme, počkej, já se potřebuju trošku vytočit a to nejde. Já si myslím, že tohle by mohlo být všechno z dnešního videa. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, zanechte tady like, napište nějaký hezký komentář a mějte se krásně. Čau.